Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, bohužel jenom po Skypeu, je šéfredaktor časopisu Šifra, pan Milan Vidlák, a já ho teďka zkusím zavolat. Uvidíme, jak se nám podaří spojení. Halo, halo, slyšíme se? Ano, já vás slyším, vy mě taky, doufám. Já vás taky slyším dobře. Takže, pane Vidláku, dobrý večer, počase opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem posluchačům i vám, pane Kapale. Úplně první věc, na kterou bych se vás chtěl zeptat, co říkáte na setkání vlastenců na zámku Příčovy, které zbudilo u sluníčkářů a u podobných individuí takový ohlas a takovou nechuť. Jak to vidíte vy, pane Vidláku? Jenom podotýkám, že vy jste byl jeden z moderátorů. Myslím si, že ono to bylo trošku složitější, ale myslím si, že to už je takový kolory dneska, to už patří k těm žabomyším válkám, už to tak jako asi nikoho nepřekvapí, že se tohle děje, takže vždycky se vlastně něco nafoukne, někde se ubere a vlastně ty dva tábory takhle se kočkují vzájemně, takže to už je takový, řekl bych, kolorit dnešní. Co říkáte na to, jak se pustili do Jaroslava Foldyny, co si to vůbec dovolil, že byl na takovémto setkání? Mimochodem s panem Foldynou mám pořád příští týden. No zase, je to jakoby munice v tom politickém boji, takže tam se vždycky jako použije to, co zrovna je po ruce, to znamená, co se zrovna hodí. Nemyslím si, že by šlo jako vyloženě o to, nebo takhle. Myslím si, že tam spolu bojují zase nějaká ta křídla a pan Foldyna je na tom řekněme na té opačné straně, než je vlastně to v současné době v ČSSD převládající, takže se ho potřebují tak nějak, nebo potřebují ho, snaží se ho, řekněme, buď umlčet, nebo vyštípat. Jsme něco podobného viděli vlastně v ODS v případě Václava Klause mladšího a tohle to je takový asi podobný scénář. Já to vidím taky tak a jenom se zeptám na vás, na váš názor, jestli nakonec, já jsem přesvědčený o tom, že pana Foldynu vyloučí, jo, protože to už je takový kolorit a kdo nechce s námi víti, nesmí s námi býti. A myslíte si, že nakonec pan Foldyna skončí u pana Václava Klause jako dva rebelové vedle sebe? To nevím, ale asi by to úplně nevím, jestli bylo, nepřekvapilo by to, nebo takhle, ta možnost tady je. Těch možností je ještě asi více, ale pokud, já nevím, jak oni na tom jsou, jako jak se spolu znají, neznají, jak si rozumí, nerozumí, ale jako možné to je a nepřekvapilo by mě to tak asi. Já vyloučit se to nedám, mě by to taky nepřekvapilo. Pane Vidláku, já jsem vnímal to setkání v Příčovech i přes tu velkou nepřízen počasí jako zlomový okamžik. A počítal jsem si potom na cestou domů a druhý den, kolika různých stran, hnutí a spolků tam byli ti diskutující, ono se tomu říká taky panelisté, ale já to nemám rád, ti diskutující. A já jsem to viděl jako konečně našli z různých konců alternativy opozice společnou řeč různí, řekl bych, velmi významní lidé a je to možná naděje do budoucna, že by se ta alternativa mohla nějak spojit a nebylo by tak rozčištěné, abychom například do sněmovní, do Evropského parlamentu kandidovalo 40 stran, no tak to je, a z toho většina byla takzvaných vlasteneckých. Tak jak to vidíte vy? Zdálo se vám to, že to je, aspoň mě se to zdálo jako úžasný počin, že se tam sešlo tolik lidí z různých
směrů, ale táhli tam za jeden pro vás. Já nevím, já bych asi takový úplný optimista nebyl, protože to jsem mi, já už jsem si to někdy třeba myslel dříve, že by to tak mohlo být, ale pořád si říkám, že je tam až příliš mnoho, nebo příliš mnoho směrů, nebo prostě tam je ještě pořád spousta lidí, kteří mají úplně vlastně jiné názory, a to, že se shodli třeba, nebo neschodli, ale že si prostě dokázali bavit v jedné diskusi a nepohádat se, tak to z toho bych ještě jako nevyvozoval nějaký optimismus. Já zase na druhou stranu optimista jsem a řeknu vám proč, protože já jsem takovýhle setkání tolika různých osobností nezažil. Zatím se to tady nestalo. Jo, byl tu a tam byl někdo, pak byl zase tamhle ten s tím, ale tady se sešli pod v podstatě jedním stanem, pod jedním deštěm, a neviděl jsem tam řevnivost, neviděl jsem tam nějaké názorové, příliš názorové rozdíly. To jo, ale pořád to bylo jenom mluvení. No tak samozřejmě, ale ono, nemyslíte si, že ono to tím mluvením začíná? Že se lidi domluví? To jo, ale jakoby potom, že když se na to vlastně podíváte, tak tady je nějaký parlamentní politický systém, a jako aby vždycky na tom začátku to vypadá jakoby jednoduše, ale potom stejně, když se něco má jakoby prosadit, tak to jde jenom tou standardní nějakou politickou cestou, a tam už se to jakoby různě štěpí, tříští, nebo je na to potřeba daleko víc vlastně sil a daleko většího úsilí, a dlouho to trvá všechno. Takže tam jako bych řekl, že to je mnohem jako složitější, než když si někde lidi popovídají, nebo se shodnou, nebo si řeknou svoje názory. Máte pravdu, ono to v tom parlamentu tak nejde, protože tam si každý, řekl bych, hájí své partikulární zájmy, aby získával politické body, protože může být po volbách týden, nebo měsíc, nebo rok, anebo před volbami, tak ti politici a politické strany neustále celé 4 roky usilují o preference, usilují o své místo na slunci a fakticky usilují o voliče. Ale my se dostáváme, pane Vidláku, aspoň já to tak vidím, a to je moje další otázka, jestli to vidíte stejně. My se dostáváme do situace, kdy už by konečně se aspoň ta opozice měla přestat dohadovat a měla by něco konat na záchranu naší země. Protože pokud se to nestane, tak by to tady s námi nemuselo špatně, teda dobře dopadnout. No, v tom s vámi souhlasím, ale tak jak to pozoruju dlouhodobě, vlastně tu politiku, tak tam většinou stejně jde o tu samotnou politiku. Každý má nějakou politiku a tu prosazuje, a většinou to skončí tak, že jako nějak víte, co chci říct, že prostě každý většinou prosazuje nějaké svoje zájmy v té politice, ale zatím to nikdy nestačilo na nějaké výrazné zlepšení nebo nějaký posun, vždycky se to utopí v tom stejném. To znamená, ten systém je takový, tak jak je nastavený, tak nevím, jestli na to je nějaká síla, aby se to dalo výrazně změnit, ten kurz. Já tvrdím jednu věc, politika sama ani systém za to nemůže. Systém je nastavený pro všechny stejně. Nezdá se vám, že to záleží na lidech, kteří tu politiku dělají? No to jo, ale je tak nastavený, že ti, co se dostanou až nahoru, tak je to tak semele, že buď se musí změnit, to znamená přizpůsobit tomu tak, jak je to nastaveno, anebo jsou často odstřeleni už na začátku té cesty, to znamená už někde v těch nižších patrech. Takže otázka je, jestli ten systém, tak jak je nastaven, něco takového vůbec umožňuje, anebo jako je to vlastně fakt tak složitý, že
Vždycky podívejte se na každé volby, nebo ne na každé, ale na většinu těch voleb, kde se objeví vždycky nějací nováčci, tak všichni jsou tak jako nadšený a očekávají od nich něco a pak to skončí zase zklamáním, pak zase nějaký nováček a zase to nevyjde. Takhle se v tom zase zatím plácáme, takže samozřejmě pokud by se našla nějaká dlouhodobá síla, která dokáže vlastně nějak to měnit nebo posouvat určitým směrem, nebo aspoň to nějak vyvažovat, tak by to bylo super. Půjdeme na jiné téma, ne, že bychom se o tom nemohli bavit, takže bychom se o tom mohli bavit dlouho, ale v podstatě máte pravdu, protože samozřejmě ten systém, pokud se tam opět do příštích volbách mluvím, dostanou strany, které tam jsou nyní. Já teda aspoň doufám, že už se tam nedostanou TOP 09 a Lidovci a STAN, ale přesto tam budou takové různé strany, jako jsou Piráti, ODS a nevěřím, že už tam bude ani ČSSD a tam jsou ty partikulární zájmy tak rozdílné, že to je opravdu těžké, to jako s vámi souhlasím. Ale na druhou stranu si vemte. Určitě jste slyšel a četl úvodní projev paní Ursuly von der Leyen, jak krásně říká Petr Hájek, Ursula Leyenová, tak co by ona chtěla prosazovat, a to během 100 dní, prvních 100 dní, kdyby měla být hájená její vlády, tak to je přeci pro nás, jako pro suverénní stát, a nejenom pro nás, ale pro všechny ostatní státy suverénní, tak to je varovně vztyčený ukazováček, dejte si na nás pozor, my vás sežereme. To rozhodně. A jenom to vlastně dokresluje nebo navazuje na tu dlouhodobou politiku EU, Evropské komise hlavně, která má největší moc a na ten obrovský vliv Německa. Já už té Evropské unii přezdívám s jenom malou nadsázkou dlouhá léta Německá unie. A tak se mi to zase potvrdilo, protože když už skončil Jean-Claude Juncker, který řekněme nebyl úplně jako nejlepším lídrem, když to řeknu diplomaticky, tak co se stalo? Jakože bez nějaké dlouhé, širší debaty, napřed tam vystrčili jednoho králíka z klobouku, ten neprošel, no tak hned to vyhrála tato Ursula von der Leyen, která ani v tom, ono se říká, že když se potřebují v té domácí politice někoho zbavit, tak ho pošlou do Evropy. Ano. A tam to platilo přesně v tom Německu, protože ona si nevedla úplně nejlépe jako ministryně obrany a šup, a teďka bude mít daleko větší moc ještě jako šéfka Evropské komise, takže to tam zvolili. Že jo, Němku, Francouzská, tam má být v Evropské centrální bance a zase si to jakoby rozparcilo Německo, Francie, ale to nejdůležitější post zase má Německo a rozhodně se nedá počítat s tím, že by se nějak takhle, největší naděje by byla v tom, že se ten evropský kolos rozpadne dřív než splní ty hrozby, které vyhlásil jako svoji politiku příštích let. No, já to doufám taky. A právě když jsem viděl, jak Ursula von der Leyen zničila víc ministerstev, nejenom ministerstvo obrany, dokonce vojenští odborníci tvrdí, že Bundeswehr je takovém rozkladu, že je v podstatě neakceschopný. Takže já si říkám, jestliže se jí to podařilo v nějakých ministerstvech už předtím a nakonec na té obraně, no takže by něco podobného přece mohla udělat i v té Evropské komisi, že by to mohla rozložit. Teď mě napadlo, pane Kapele, třeba to byl její úkol a splnila ho na jedničku, to my nevíme. To přesně tak, ano. Já jsem taky přesvědčený, a to je moje další otázka, jestli jste přesvědčený o tom, že Ursula von der Leyen je političkou, která by prosazovala své vlastní vize a názory, anebo je to užitečná, byť zasloužilá matka, ale užitečná loutka někoho z pozadí a někoho, kdo za ty drátky tahá.
Tady bych se vrátil k tomu úvodnímu tématu, kterým jsme dnes začali, kdy jsem vlastně mluvil o tom systému. To znamená, když se podíváme, že jí ten systém vygeneroval až na vrchol, tak to znamená, že jako musí být nejvhodnější kandidátkou. A to znamená, že kdyby měla nějakou svoji vizi nebo jako moc svých názorů a chtěla to nějak vehementně prosazovat, tak by asi nevyhrála. To znamená, ona může být, jako já bych to viděl spíš tak, že ona je prostě jako nejvhodnější člověk na prosazování těch zájmů, které jsou v pozadí. To tak asi bývá nejenom v této funkci. Ano, já jsem přesvědčený, že to je přesně takhle, protože ona poslouchá přesně to, co jí něco řeknou. Ale vrátím se ještě teďka k jiné záležitosti. A to je, mě zajímal by váš názor na ty Prague Pridey. Letos tam teda bylo nepříznivé počasí, bylo jich tam míň těch, co se tam prezentovali, ale jak na to koukáte, že na tuto akci, která neprezentuje snahu homosexuálů a lesbiček o uznání, ale ta prezentuje svoji, podle jak já to tak vidím, tak prezentuje svoji nadvládu. My jsme tady, my jsme LGBT a vy nás budete platit a poslouchat. Ale na toto dostávají peníze, spoustu peněz a i od primátora Prahy, i od státu. Ale tady paní hejtmanka z Českého kraje Jermanová, tak ta se okamžitě ozvala, že byla podvedena a že chce peníze zpátky. Právě ona, která má tolik másla na hlavě. Tak jak to vidíte, že pro lidi, kteří tam bojovali za klasickou českou rodinu, to znamená máma, táta, syn, dcera, děti, tak najednou pro ně peníze nejsou, ale pro tyhle ty, co se tam prezentovali, jak to krásně napsal Jaroslav Foldyna, kreatury s nahými zadky, tak pro ty peníze jsou a ne malé. Já bych rozlišil ty věci, jak říkáte. Především si myslím, že na tom setkání, že o tohle to úplně jakoby nešlo, že to bylo prostě, že to se s tím spojilo až právě na základě té návštěvy vlastně té skupiny aktivistů, kteří tam přišli. Od té doby se to vlastně jako ta zkratka spojila na to, že to nějak souviselo se střetem, já nevím, těch zastánců tradiční rodiny a těch aktivistů LGBT. To bylo do jisté míry, nebo úplně to bylo umělé to spojení, protože vlastně kdyby se tohle to nestalo a nezačala to rozmazávat ta média, tak vlastně o tom jako to vymezení vůči tomu vůbec jako nepadlo, to s tím prostě nesouvislo. To je jako když se ptáte vlastně na to, jaký mám názor na ty aktivisty, na ty pochody, tak když se vrátíme úplně na začátek, tak samozřejmě kdysi to mohlo mít nějaký jakoby smysl nebo vůbec jakoby podpora těch menšin v tom, když nebyly třeba rovnoprávné, nebo když byly pronásledovány, když vlastně ty doby byly jiné, ještě nejsou dneska. Dneska už se nic takového neděje, tak to není prostě třeba a to, že se to takhle vlastně vehementně podporuje, to je prostě jenom politická věc, to znamená, tam směřuje ta mediální podpora, finanční podpora a je to jako úplně samozřejmě přehnané, protože ale zase, jako když někdo bude někam chtít jít do průvodu, já jsem demokrat, mě to nevadí. To znamená, když někdo někam bude chtít jít, ať tam jde. Ale zase nerozumím tomu, proč by se to mělo podporovat z magistrátu, z Evropské unie a tak dále. Takže v tomhle tom samozřejmě vidím tu politiku, protože nedával bych tu zavinu těm příslušníkům té menšiny, že by jako oni nějak usilovali o to nebo tak, ale vždycky, kde je nabídka, tam je poptávka. To znamená, jako
když to dostane podporu a začne se to tlačit, tak se na to nabalí prostě tyhle ty aktivisté a ty toho využívají. To je jako s těmi neziskovkami ve všem. To znamená, něco se podporuje, něco ne. To, co se podporuje, tak je to vidět, dostává to prostor a takhle to celé vlastně funguje. To znamená, tam, kam jdou peníze, tam, kam jde mediální podpora, tak to jako by má být to hlavní a to důležité a to ostatní, to si musí ti lidé vlastně odpracovat a musí se prostě s tím zabývat sami. To znamená, kdyby tyhle ty peníze šly, já nevím, do péče o seniory, asi by to bylo smysluplnější, že to na tom se shodne. Samozřejmě, nebo taky, kdyby ty peníze šly pro třeba matky samoživitelky, protože ty jsou na tom možná v mnoha případech hůře než ty seniori. I když vím, že osamělý senior, když nejsou dva ty manželé, tak spojí ten důchod, tak se to dá vydržet, ale sám, když je člověk, tak je to opravdu tvrdé a moc peněz mu nezbývá. Ale to je přesně ono, na tohleto je poptávka, tak se do toho hrnou peníze, ale ono to je stejné jako s tím milionem chvílek. Milion chvílek nám zaprvé vyhrožuje, že si udělají teďka 21. srpna nebo kolem 21. srpna něco, ale už vyhrožují, že na výročí 30. výročí před změny režimu, takže chystají akcie, že se bude ty politici divit. Nemyslíte si, že oni opravdu si tady zkouší něco podobného, co se jim podařilo třeba na Slovensku? Pro počátek to má Majdán v Kyjevě. Nemyslíte si, že se tady chystá něco podobného, to znamená popření veškerých demokratických zásad našeho státu, aby požadovali masou lidí změnit výsledky demokratických voleb? No, ty snahy jsou vlastně tady dlouhodobě, to souvisí vlastně všechno se vším, je o tom, o čem jsme se bavili. Tady se vlastně preferuje nebo podporuje jeden proud a nesouvisí to jakoby s názory nebo s idejemi, ale souvisí to s politikou. To vlastně celý je politický. Kdyby, řekněme, milion chvílek pro demokracii byl standardní spolek, standardní parta lidí, kteří mají nějaký názor, tak se prostě někde sejdou, začnou na tom pracovat, začnou si vybírat mezi sebou příspěvky. Já jsem to v jednom z článků, v jednom z minulých čísel Šifry přirovnal k tomu, jako kdyby se sešli prostě někde rychle šípy v klubovně, tak si tam prostě budou jako scházet, budou vyvíjet činnost, ale nikdy nedostanou na jedno místo, já nevím, 200 nebo 300 tisíc lidí a nikdy nebudou mít takový vliv. Když dostanou finanční injekce a hlavně tu bezvýhradnou mediální podporu, pak je možné lecos. To znamená, oni se stávají vlastně tyhle ty skupiny, ty různé neziskovky, jakoby nástrojem vlastně prosazování nějaké agendy, která, řekněme, obchází ty standardní politické procesy. A to se děje ve všech západních zemích a děje se to ve všech, jak bych řekl, ve všech jako oborech, jako jde to přes. To je takové to torpédování vlastně ze všech stran, to se podpoří. Aktivisté LGBT, tu se podpoří milion chvílek, tu se podpoří něco úplně jiného a vlastně dohromady to tvoří tenhle ten vlastně tlak na to, jednak tlak na to, aby to, co do toho nezapadá, to, co podporováno není, tak aby to bylo buď vytlačováno, nebo napadáno, nebo kritizováno. A na druhou stranu to taky souvisí s tím, že když se vytvářejí tyhle ty podmínky, když se tyhle ty věci podporují, no tak se na to snaží nabalit co nejvíc lidí ve snaze, že si taky jako budou mít, že z toho taky něco budou mít. Takže ono to jakoby je jedno s druhým, ale je to úplně vlastně tak jako na všech frontách. Tenhle ten tlak probíhá na všech frontách. Víte, tomu se říká nepolitická politika, prosazoval to Václav Havel. První řadě. To znamená, že nějaká nátlaková skupina je tady víc než ústavní institut voleb demokratický a výsledky voleb jsou nerespektovány. Součástí tohoto trendu je i významné
měnění historie, postupně měnění historie, protože co říkáte tomu, že já jsem se nedávno dočetl, že zatímco nás americká armáda osvobodila, tak sovětská rudá armáda nás dobila. A to je sakra rozdíl, není? No, když samozřejmě, ale když se podíváme na to, že před pár měsíci Bezpečnostní informační služba BIS začala fušovat do toho, jak by měly vypadat učebnice dějepisu, respektive pronesli, že učebnice dějepisu jsou, myslím, proruské. Já nevím, ano, proruské, že jsou proruské, ano. To bezkrátce bylo. Tak jako samozřejmě, když chcete změnit budoucnost, tak musíte měnit přítomnost, ale i minulost, protože jako, jak se říká, dějiny píší vítězové a nesmí se to podcenit na žádné frontě. Co říkáte, pane Vidláku, tomu, že jsme měli 6. a 9. srpna výročí svržení prvních dvou atomových bomb na lidi. A nikde v našem mainstreamu se o tom nepsalo, v žádné televize si na tento datum nikdo nespomenul, a přitom to byly, řekl bych, co se týče té apokalypsy druhé světové války, tak tohle to byly dvě přímo strašlivé tečky. Aspoň tak to vidím já, naprosto zbytečné. To bylo testování jaderných pum na lidech. No, zase to souvisí s tím, na které to bylo straně. To znamená, když je to na té straně, které jejímuž PR by to uškodilo, tak se jisté věci nepřipomínají, a když je třeba naopak, aby proběhlo médii PR negativní, aby se vlastně v očích čtenářů a diváků a veřejnosti ta strana, aby si nevedla dobře, no tak se zase samozřejmě něco vytáhne. Takže na jednu stranu máme tady nějaké výročí, které se opomine, nebo jako není mu věnována žádná pozornost, ale na straně druhé, když, já nevím, čemu bych to přirovnal, když se loni, když bylo to výročí 68., no tak tam zase, protože to bylo proti dnešnímu nepříteli, no tak se tomu zase věnovala jakoby pozornost obrovská. A nebo když srovnáme třeba ta výročí 1968 a 1938, tak ta pozornost je zase neuměrná. Ale to všechno souvisí s tím dvojím metrem a s tou politikou. To znamená, jak se říká, ty časy se mění a zrovna teď je doba taková, kdy se kritizuje Rusko nebo nenávidí Rusko, no tak třeba zase se to někdy otočí, zase to bude obráceně, když se to pořád takhle, když se to děje pořád. Děje pořád. Ale my jsme utekli z toho původní otázky. Myslíte si, já vím, že to nemůžeme vědět, ale můžeme si o tom něco myslet. Mm-hmm. Myslíte si, že má milion chvílek a další 100 000 nebo 250 údajně tam bylo lidí, mají vůbec možnost a schopnost vytvořit tady něco, jako bylo Majdan v Kyjevě? No oni ne, ale otázka je, jestli ti nad nimi. Protože když se podíváme na ten, jako já bych to úplně v tuhle chvíli jakoby nesrovnával, protože ten Majdan byl přes, jako já rozumím těm principům, ale přesto ten Majdan byl jako trošku specifický a takových těch pokusů nebo těch demonstrací, těch probíhá víc, ale vzhledem k tomu, co se dělo na té Ukrajině, tak jako zatím bych to úplně nepřirovnával, ale vyzdvihl bych to, že na té Ukrajině vlastně část těch lidí, nebo velká část těch lidí tam taky šla proto, že se jim jakoby něco nelíbilo, nebo prostě se na to jakoby nabalili. Ale vždycky je důležité to, co je nad tím, nebo proč se to děje, nebo kdo tím co sleduje, protože pak už není, když to má tu, jak jsem říkal, tu finanční podporu, mediální podporu, tak pak už není problém tam
jako na to nabalit vlastně samozřejmě ty lidi, kteří o tom nic nevědí a kteří jenom mají nějaký svůj, řekněme, problém, nebo chtějí vyjádřit svůj názor, nebo chtějí se k něčemu připojit, ale poslouží jenom jako, řekněme, užiteční. Já nechci říkat, jako nechci jim nadávat, ale jako prostě poslouží nebo jsou využiti nějakými jinými zájmy. A to si myslím, že se děje vždycky, že vlastně oni vyvolají vlastně ty emoce a ten mediální hon, no a na to se pak jakoby nabalují vlastně lidi, kteří mají třeba i jiné zájmy, jiné názory, ale prostě jenom je spojí nějaká ta emoce, nějaká ta nespokojenost s něčím a teď tam jakoby přijdou, no a pak záleží na tom, co se s tím bude dít dál, jestli to bude směřovat spíš jakoby k nějaké politice, že vlastně se bude dělat jakoby nátlak na politiku, anebo jestli na té Ukrajině tam to dopadlo tak, že to vyloženě jako natvrdo skončilo prostě válkou, že se tam střílelo a to doufám, že tady se nikdy dít nebude, tak proto bych jakoby byl opatrný vlastně na to srovnávání s tím Majdanem, protože to vím, jak to dopadlo, a vlastně to dodnes neskončilo. Tak ono taky, tady máme velký podstatný rozdíl. Zatímco v tom Kyjevě tam byly dvě skupiny, protože jedna skupina hájila Janukoviče a druhá skupina chtěla jeho odchod. A právě tam toho využili ty, a to už se dneska taky ví, že to byli cizí odstřelovači, kteří stříleli různými zbraněmi na obě dvě strany, aby tam právě tuhle tu válku rozpoutali. A skončilo to, jak víme, tou strašlivou tragédií v Oděse. Ale tady máme tu výhodu, že Češi jsou pohodlní a že tam nikdo na tu Letnou nebo na ten Václavák, těm milion chvilek, co to tam pořádá, ty svý seance, tak že tam nikdo z těch, kdo mají jiný názor, nepřijde a nedohaduje se. Takže ono je velmi těžké tam eventuálně do toho začít střílet, když tam v něj nejsou žádný dvě skupiny. No, je to pravda, já jsem tam byl, ne na té Letenské, ale na té, která předcházela na tom Václavském náměstí. Já jsem vlastně o tom napsal velký článek do Šifry a tam jsem právě popisal ten český způsob toho protestování nebo demonstrování, že když se podíváme třeba na Francouze, tak ti jsou jako divočejší, že jo? Tam je to hned, tam hned něco hoří nebo hned lítají cihly. A tam u nás to vypadalo jako, nebo tam na tom Václavku to vypadalo jako taková jako besídka. Znamená, že tam vždycky někdo, že jo, oni tam přijdou ty lidi, teď jsou jako naštvaný, teď si třeba vemu nějaké ty transparenty nebo něco jako zakřičí, ale pak to začne probíhat a teď jakoby přijde jedna herečka, pak zpěvák, pak nějaký spisovatel, pak nějaký politik a teď vlastně udělají takovou jako přednášku nebo udělají nějaký svůj jako vstup, teď něco jako řeknou, pak se jako zavolá, no a pak se jde domů. Takže takhle probíhají vlastně ty české demonstrace a je to rozhodně lepší, než kdyby to probíhalo tak jako v jiných zemích. No samozřejmě, já jsem taky rád, že to probíhá takhle. Takže vy si myslíte na tu základní otázku, že se jim nemůže podařit něco, co se podařilo například na Slovensku, kdy ta ulice za pomoci zahraničních profesionálních demonstrantů, kteří objíždějí všechno možné, já jsem toho byl sám svědkem 25. dubna na Václaváku a stejně tak byli někteří novináři přítomní nebo svědky toho, že i na tom Prague Pride chodili lidé, kteří česky neuměli a byla tam například dívčina, která nesla obrázek ryby a když se jí ten redaktor, byl to Čech, ale psal pro Sputnik, tak když se jí ptal, proč má rybu, tak ona mu nerozuměla a teprve na anglickou otázku mu řekla, no prej mají ryby i oni mají právo na lásku. Jo, tak kdyby ty ryby se nemnožily, tak to já nevím. Ale tady z toho bylo jasně vidět, že tam jsou ty nečesky mluvící demonstranti. Ale,
Ale to se ví, to je vždycky, oni přidají třeba z Austrálie, to je normálně mezinárodní, ty Prague Pride jsou mezinárodní, oni tady třeba v Berlíně, tam se vždycky sjedou taky z celé Evropy nebo z celého světa, v Praze taky, takže to je takový jako by mezinárodní, myslím, že to není nějak jako nové, nebo já jsem loni shodou okolností se tam k tomu nějak připletl, že jsem jako šel zrovna po trase nevědomě, kudy procházela ta část a tam to bylo fakt jako, to bylo z celého světa, to je jako tyhle ty průvody jsou internacionální. Ale pane Hvidláku, 25. února na Václavském náměstí nebyl internacionální jo, žádná takhle, akce. Pardon, já jsem teďka myslel, protože vy jste mluvil o těch... Prague Pride tam jezdí taky, ale to jste říkal, že to je jasný, že to je po celém světě, no, takže no, oni... Ne, já jsem nevěděl, že myslíte ten Václavák, já jsem myslel, že teď mluvíte... Ale právě na tom Václaváku to se stalo mně osobně. Mně se stalo osobně, že jsem se tam těch lidí ptal, proč tam při český hymně bouchají, pískají a oni na mě ty děvčata koukají a ty jsem se jich zeptal anglicky, no tak se podívili, že to byla hymna. Jo? No, tak. Tak jak víme, Václavské náměstí je turistická tepna, ale to se zlehčuju, ale když se podíváme, vy jste ptal na ten Majdan, tak já jsem jako říkal, že tam bych byl opatrnější, ale spíš by to mohlo být podobné jako na tom Slovensku, protože Slováci asi jsou taky jako mírnější, takže tam postačil jakoby nějaký nátlak, tak tam to samozřejmě vyloučit nemůžu, to samozřejmě může dopadnout jakoby podobně, ale tam na tom slovenském, na těch slovenských demonstracích, tak tam přece bylo taky spousta vlastně těch transparentů v angličtině, což ano. Jako je docela zvláštní, protože proč by to si tak vždycky kladu otázku, jaký jiný důvod by byl, kdybych šel takhle jakoby demonstrovat proti vlastním politikům nebo vládě, že bych dával transparenty v angličtině, než kdybych chtěl, aby to bylo oceněno někde za hranicem, jako nepřišel jsem na nějaký jiný rozumnější důvod. To znamená, že pak si řeknou třeba jo, tak že si jako udělají čárku a že pak třeba dostanou nějaký ten lepší grant, nebo já nevím, jako jaký jiný důvod by to mohlo být. Já taky nevidím jiný důvod. Druhý důvod, tak logický je ten, že to psali v řeči, s kterou hovoří. Běžně. No, samozřejmě. Jo, protože my to víme a viděli jsme, někteří fotoreportéři popisovali už je to teda delší dobu, že byli na různých těch demonstracích proti G20, kde je 20, tak proti G7, a já nevím proti čemu všemu. A ty fotoreportéři tam dělali fotek hodně moc a najednou zjistili, že tam na různých demonstracích s různými tématy a jsou tam mnohdy titíž lidé. A tím se to právě dostalo ven, že jsou to profesionální demonstranti, kteří to mají jako zaměstnání. Tak ono to dává logiku a shrnul bych to vlastně takovou větou. Globální zájmy, globální účast. Jo? Že se to prostě tak všechno prolnulo, že dneska už jako se to nedá oddělovat, jako dneska už je to jak přes kopírák, dneska prostě to ten scénář nebo ten mustr z jedné země, tak se prostě přenáší do další, to už, ono už to všude je jakoby přes kopírák. A jako prostě je evidentní, že to nevzniká samozřejmě ze spoda. To je to, protože my jsme o tom tady mluvili a o těch průvodech a o tom. To znamená, kdyby si nějací aktivisté nebo kdyby si nějaká menšina měla pocit, že něco jako chce prosadit nebo tak a dělala to vlastně od spoda, tak to samozřejmě vypadá úplně jinak. A vypadá to asi tak, jako když prostě vy založíte nějakou organizaci nebo to bude to prostě mnohem mít menší dosah, než když do toho někdo nasype zvenku miliardy. Jistě, to je taky pravda, ano. Další téma, který by mě zajímal váš názor. Pane Vidláku, co říkáte na to šílenství klimatologické, klimatické, environmentální šílenství a na tu adoraci jedné 16-leté duševně postižené holce,
která, z které se dělá pomalu nová Jana Sarku. Aby tak nedopadla. Já bych úplně asi nezdůrazňoval to, ten její handicap nebo poruchu, nebo ona má, myslím, diagnostikovan Aspergerův syndrom. Ano, ano. A tak jako, asi bych to na tom jakoby nestavil, protože kdyby neměla, tak ona se nějak jako neliší výrazně od těch představitelů těch jiných aktivistických proudů. Spíš mi je to trošku líto, nebo si říkám, že jako kdo jí jako radí, nebo kdo jí vodí, nebo kdo jí říká, co má dělat, protože ona samozřejmě jakoby má nějak něco jako je z ní, ale obávám se, že už dávno to převzali jako jiné skupiny a že ona jenom, že ji prostě zneužívají. To tak přesně jako vypadá, tak. Protože teďka naposledy, že jo, teď, že se bude plavit jako do New Yorku jachtou, aby byla ekologická stopa nižší. A tak jsem si říkal, jaká ekologická stopa by byla, kdyby teda všichni řekli, že nebudou ničit vzduch a neplatí letadlem a všichni si koupili jachtu. Nebo pronajali, nebo si koupili lístek na jachtu. Teď se muselo jako vyrobit tolik jacht. A tak jestli by to bylo ekologičtější, asi ne. Ale to je samozřejmě jako jenom PR nebo jako marketing nebo ano, něco takový, ale zajímalo by mě, kdo to prostě vymýšlí, nebo asi tušíme, jsou to zase nějaké ty nadnárodní biznisové zájmy. Přesně tak. A já o tom z okolností píšu teď vlastně seriál do Šifry a teďka vlastně v aktuálním čísle je první díl toho seriálu a jmenuje se to, vlastně je to na titulní straně, jmenuje se to Eko jenom jako a jako je tam otazník a já tam vlastně píšu v tom prvním díle právě, nebo se věnuju elektromobilům a to je docela podobně a to bych fakt doporučoval všem si to přečíst, protože to je tak jako fascinující, když se do toho člověk jakoby ponoří vlastně a teď přinese ta tvrdá data nebo vůbec jakoby tu celou jako problematiku a to je to stejný nebo podobný, protože k té Gretě já se určitě dostanu taky v nějakých dalších dílech, ona tam jako nemůže chybět, ale hlavně to je vlastně opravdu o tom, že ta ekologie v tom podání, v jakém se prezentuje dneska, tak mnohem víc připomíná biznis než ekologii. Je to prostě, je to zase jenom modní nějaký trend a já jsem se právě rozhodl odhalit, nebo ne odhalit, ale jakoby popsat ty mechanismy a jak to celé vlastně funguje, jaké to má ty dopady. A myslím si, že to fakt jako zajímavé, to mě teďka hodně pohltilo a hodně mě to zajímá. A jenom uvedu takovou jako perličku, jo, ohledně těch elektromobilů. Mám tam v tom článku informaci, že 15 největších obchodních lodí světa vydá víc, nebo vyrobí víc emisí CO2, než všechny auta dohromady. Ano, a takových lodí brázdí naše moře 6 000. Ano, ta největší loď, třeba Emma Maersk, která má motor finské firmy Wärtsilä, tak spotřebuje 300 000 tun paliva za den. A vzhledem k tomu, že oni mají ty motory koncipované tak, že se zblafnou všechno možné, včetně parafínu, tak mazut, ale ten odpad z ropy je jejich palivo. Přesně tak. Na rozdíl od vás nebo ode mě, od posluchačů, kteří prostě třeba dojedou s autem do práce, z práce, nebo jedou na víkend na chalupu, pak prostě na dovolenou, tak ty lodi jsou v provozu až na výjimky 24 hodin denně. Takže já jsem tím chtěl jenom vlastně ilustrovat to, že tady nejde o žádné jako řešení, ale zase jenom o peníze, protože když se podíváme na to, co se děje kolem toho CO2, tak tam se kšeftuje s těmi povolenkami, ale je to celý vlastně, nebo to všechno, co se navrhuje, tak vůbec nějak nesouvisí s ekologií, nebo se zlepšením toho životního prostředí. Je to asi stejný, jako když zlepšujeme, nebo v Česku
když zlepšujeme životní prostředí tím, že pěstujeme jenom řepku a obilí, aby jsme to mohli přilít do nafty a do benzínu a to je všechno. Jinak já se ještě vrátím k té Grétě. Vy jste říkal, že vypadá jako ostatní, já bych to teda neřekl, ale hlavně, když posloucháte nebo čtete to, co řekla, tak jestli je to pravda to, co řekla, tak to by normální člověk neřekl. No. Protože já si neumím představit, že já bych viděl CO2. Ona řekla, že vidí CO2. Dobře, ale jako já jsem srovnával ne jako se všemi lidmi, ale vlastně v rámci těch jako skupin těch, řekněme, lídrů těch hnutí různých a tak, protože to jsou většinou jako výstřednější typy. Že se neliší od průměru, jistě tohle toho. Jistě, tak to ano, ale jinak, protože normální člověk by nemohl říct, že vidí CO2. A ona si asi bere výfukové... Pardon, jenom jsem si říkal, že by asi jako kdybych chtěl být jako hodně ekologický, tak bych do toho New Yorku nejel a udělal bych videokonferenci na Skypeu, tak jako my si dneska taky povídáme na Skypeu, tak jsme taky snížili stopu tím, že jsem za váma nejel. Jasný, ale ono to tak, já jsem četl, co se týče té jachty, tak jsem četl od nějakého našeho námořníka, zkušeného, který jel. A ten říkal, že výroba té jachty, která je plná kevlaru a já nevím všeho možného, tak že je tak neekologická, že letadlem z Evropy do Spojených států je jenom pouhý zlomek toho, jak znečišťuje při výrobě tyhle ty jachty životní prostředí. Takže tady aspoň vidíme, že to je jenom humbuk. Ano. A o nic jiného se nejedná než o humbuk a jedná se o prachy. A druhá věc, pane, Vytáku. A samozřejmě ne Grétě, protože ta to neví, že jo? Ta to neví, Ta je jenom zastěrka, takže to jsou ty zase ty kruhy, které jako s tou agendou přišly samozřejmě. Víte, já jsem tady už jednou říkal, to zopakuju a zeptám se vás na váš názor. Já jsem přesvědčený o tom, že celý ten blázinec s těmi elektromobily, takže je velice účelově naplánovaný. A to proto, že podívejme se, kolik stojí elektromobily. To jsou pálky, ty auta jsou příšerně drahé. A jestliže oni chtějí podle Ursuly Leinové do roku 2050 totálně zakázat auta s benzínovými a naftovými motory, že budou jezdit jenom elektromobily, tak se sníží počet aut v Evropě skokově. Protože naprostá většina lidí si nebude mít za co ty auto za milion, 1 200 000 koupit. A nepůjdou níž. Ale nezdá se vám, že to je proto, aby když už lidem zabraňují se shromažďovat v hospodách a kout pikle, protože se nesmí kouřit tam, takže se tam ty lidi už málo scházejí, nechtějí oni tímhletím zbavit Evropany svobody pohybu? No, nasvědčovalo by tomu, co říkáte, i to, že Piráti, nevím, jestli s tím přišli, ale vím, že to nějak podporují, tak se snaží o to, aby byla uvalena daň na letecké palivo, což by znamenalo samozřejmě výrazné zvýšení cen letenek a to by do důsledku znamenalo, že vlastně nebudou moc cestovat Evropané tak jako dosud, protože to byla jako jeden z těch benefitů evropských, té evropské civilizace byl, že cestování bylo dostupné pro relativně široké vrstvy lidí a to by skončilo, takže to by tomu nasvědčovalo. A druhý pohled na ty elektromobily, no, kdyby to mysleli vážně, jako respektive, kdyby opravdu měli elektromobily nahradit automobily se spalovacím motorem, no tak jako technologicky je to, řekl bych, nemožné,
protože na to nemůžou nikdy stačit ty kapacity těch elektrických sítí, těch přenosových soustav. Tak, a hlavně na to, aby... Já vím, vy jste říkal o tom, že by jako skokově se snížil počet automobilů, ale kdyby, já to teď vem jiný údaj, že kdyby jako všechna auta, která jezdí teď, kdyby byla nahrazena těmi elektromobily, tak by na to bylo potřeba zhruba 25 nebo prostě desítky temelínů, aby jako utáhli tu výrobu elektřiny. A jsem někde právě nějací odborníci to počítali a to se mi zdalo docela zajímavé. No a kdyby to nebyly, kdyby se ten počet elektromobilů snížil, ale byly zakázány automobily se spalovacími motory, tak by stejně, jako kdyby na to brali tu elektřinu. Jako aby fungovaly, já teď nemyslím, aby jsme třeba lidi jezdili na dovolenou nebo tak, ale aby fungoval biznis. Když se jezdí sem, tam převáží a tak dále, takže by se zhroutila celá ta ekonomika. Já si spíš myslím, že oni to dělají taky proto, aby to vypadalo, že jako něco dělají, že vlastně oni to životní prostředí vlastně bez řešit potřebují dělat něco, aby to jako vypadalo, že s tím teda něco dělá. Jistě, ale přitom je to omezování lidí a jinak, co se týče toho, jak jste říkal, že by ty auta, oni by opravdu nebyly ty auta, ale oni mají krátký dojezd, protože si nemůžu představit, že byste, jak byste jel elektromobilem z Prahy třeba na dovolenou do Španělska a jezdí tam lidi. Já znám, třeba v rodině mám lidi, kteří tam jezdí autem do Španělska, Costa Brava. Tak bych si to neměl tím elektromobilem představit. Ale víte, jak to bylo za protektorátu? Pro lidi z protektorátu Böhmen und Mähren nebyli příděli benzínu. Museli jezdit na dřevoplyn. Ale pro prominenty byl benzín vždycky. To znamená, že já jsem přesvědčený, pane Vidláku, a to se ptám, co na to řeknete, že ti prominenti, ta elita, tak ta by jezdila pořád se spalovacími motory, aby byli mobilnější, ale jenom ten power, ten by musel buď se neskutečně zadlužit, aby si koupil nějaký ten elektromobil, anebo se zadluží míň a koupí si koně. Vy myslíte, že by nebyly spalovací motory zakázány a že by jako těmi elektromobily jezdili jenom, měli jezdit jenom ti neprominenti? Ano. Mluvím tomu dobře. Ano. Protože pamatujete na všechny výjimky, kolik je výjimek? No to jo, ale jak by to jako prodali, když vlastně teď, protože teď je to v tuhle chvíli opačně, protože teď ty elektromobily si mohou pořídit právě jenom ti bohatí, pro které to znamená, že jako vlastně taková ten status té jakoby výjimečnosti, že jako je to in, my jsme jako modními, nebo my jsme zelení, tak my jako neděláme ty emise. Takže teď je to takhle, že to vlastně mají zatím jenom ty bohatí. A tak já si myslím, že nebo jako neumím si to úplně představit, že by se to muselo jako otočit, že by ti bohatí si nechávali ty... Ne, ty bohatí, pane Vidláku, špatně jsem to asi řekl. Ti bohatí, co si dneska kupují ty elektromobily, tak ty na ně budou mít taky. Ale je to úzká vrstva lidí, protože teď si můžou to dovolit. Ale ti prominenti političtí, aby nemuseli být odkázáni na cestování elektromobily, které jsou omezující, tak by se dělali v omezeném množství stejně spalovací auta na benzín nebo na naftu, to už je jedno, kterými by oni jezdili. Protože on přece by nejel z Prahy do Brna a nemusel by dvakrát čekat, až se mu to nabije. Tomu rozumím. Nebo to bude tak, jako to bylo nyní někde, já teď si asi nevzpomenu z hlavy na to, kde to bylo, v kterém místě, ale vím, že to byl nějaký zelený kongres, že tam měli řešit vlastně ekologii
a napočítali, že se tam sletilo jako strašně moc tryskáčů, že vlastně ti všichni manažeři, ty hlavy, ti korporátní lidé, že tam vlastně přijeli řešit tu ekologii a přiletěli tam těmi soukromými tryskáčů. Přesně tak. Možná tak to opravdu bude, ale já si fakt myslím, že ty elektromobily, že se to vlastně nemůže chytit technologie, která něco vyřeší, protože to prostě nejde technologicky udělat, ale pokud by opravdu existoval zájem, nebo pokud by chtěli být ekologičtí, nebo vlastně zachránit planetu, tak si myslím, že by už dávno byla vyvinuta úplně jiná technologie. Že tohle je takové to, jak jsem to říkal, eko jenom jako. Ano, přesně tak. A navíc, pane Vidláku, toto se všechno jedná pouze o Evropu. Je nejmenší kontinent s nejméně lidma. Protože jestliže je nějakých 600 milionů lidí v Evropě, co to je proti Asii, proti Severní, Jižní Americe, proti Africe. Nikde se takové šílenství neděje. Jenom tady v Evropě. Oni tady na úkor nás, Evropanů, lidí obyčejných, budou chránit světové klima, a všude jinde se na to bude kašlat. Vždyť je to směšné, to je všechno účelové. A já se vás ptám, pane Vidláku, jestli si myslíte, že to je takhle. Co si o tom myslíte vy? Já si osobně myslím, že to je jeden jediný zadání. A to je zničit Evropu. Vy jste dá ten příliv těch migrantů a tak dále, protože Evropa byla příliš hrdá, bohatá a suverénní. A to nemohli potřebovat. No to, jako takhle, to jsou zase dvě věci, které, jako nevím, jestli úplně spolu souvisí, jako děje se to určitě, jako že ty tlaky vlastně na tu Evropu jsou obrovské a tady se to prostě, jak to říct slušně, teď mě nenapadá, abych před 10. hodinou tady něco neřekl. Jako rozvrtává. No, nějak prostě se to rozrýpává, jako to slušně, nebo teď mě nenapadlo lepší slovo, ale třeba co se týče té elektromobility, tak tam jako nejvíc vepředu je Čína. Takže ono to, já si fakt myslím, že tady je primárním hybatelem, že to je prostě jenom zase biznis. Protože vlastně ten biznis má tu vlastnost, že pořád vlastně jako inovuje, vymýšlí nějaké jako novinky, aby to lidi kupovali, aby na tom jakoby vydělali, a to je mu vlastní a to je přirozený, a teď zrovna je, jak řeší CO2, no tak je takováhle poptávka, no tak šupneme tam něco. Pane Vidláku, elektromobily, a pak řeknou, no tak to nešlo, tak zase zkusíme něco jiného. O té Číně si řekneme po přestávce, protože to je zajímavé téma. Jo? Takže my si teď dáme přestávku. Vážení přátelé, můžete už přát SMSky samozřejmě, a po přestávce můžete volat sem do studia na 731 720 756 a my si s panem Vidlákem budeme povídat, ale já se vrátím ještě k té Číně, protože to mě zaujalo, a takže se mějte na co těšit. Takže ve 14:15, pane Vidláku, ano? Dobře, naslyšenou. Jsme po přestávce, takže pane Vidláku, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, já bych poprosil blíž k mikrofonu. Ano, už ležím, já jsem jenom dobíhal. Jasně. Už tady máme hodně otázek, takže velice rychle. Vy jste mluvil naposledy o Číně. Mě by zajímal váš názor na to, že Čína patří k největšímu znečišťovateli životního prostředí vůbec na světě. Tak proč si myslíte, že oni se najednou vrhli na ty elektromobily? Je v tom opravdu jenom kšeft. Haló, slyšíme se? Haló, já jsem vás teď špatně slyšel, teď jsem mi zrovna vypadl, jenom jsem vyrozuměl, že jste se ptal na to, proč se vrhli na elektromobily. Na elektromobily, když patří k největším znečišťovatelům na světě. No, já možná se budu opakovat, ale myslím si, že protože to pro ně je dobrý obchod. Tak. A protože ten druhý důvod je, protože vlastně existuje zase ten politický tlak, jako jak je tady vlastně celé to sociální, to sociálně inženýrské mocné odvětví, tak jakmile vlastně je nějaká ta poptávka, tak ten tlak se pak zvyšuje, takže vlastně
politicky chce každý vypadat uvědoměle a dobře, no tak vlastně se jako, jak bych to řekl, jak je to přísloví, vlk se nažere a ano, koza a zůstane celá. Přesně to tak, protože je známo, že pardon, že Čína je největším odběratelem a nakupovatelem ropy, protože mají, teď něco sice objevili, ale zatím mají velmi malou těžbu. Takže oni s tím vydělávají. Tak jenom taková kontrolní otázka. Jestli pak víte, jakým způsobem nejekologičtěji se zpracuje papír podle odborníků ekologů? No, jako podle, teď to myslíte asi ironicky, jako podle odborníků, ekologů, to jsou takový ti, co... Ne, to je člověk, který pracuje v ekologické firmě, která pracuje i pro Číňany právě. Asi se nechám podat. Představte si, to se ptala žena, ne, já to mám od ní, protože to je nějaký příbuzný, spálit. Řekl jediné slovo, spálit. Je to nejekologičtější, protože při jakémkoliv recyklaci a všechno vznikají vedlejší neekologické produkty a tak dále. A to je všechno jenom pokrytectví s tou ekologií. Protože kdybychom se, tu jste to sám řekl, chtěli opravdu světově bránit tomu znečišťování, tak bychom především měli zakázat ty námořní lodě, potom trysková letadla, a hlavně mezi kamionovou dopravu, který ty kamiony vozí. Já jsem četl takové, co říkáte na to, já jsem četl, že se třeba v České republice vyrobí do aut, do Passatu se vyrobí u nás v České republice nějaké zařízení, třeba nárazníky, já teďka si to nepamatuji, že bych řeknu pro příklad nárazníky. To se veze do Německa, z Německa se zase přiveze materiál na to, a potom se to rozváží po celé Evropě, ty auta. A takhle to je se všemi náhradními díly. Ale to je i s potravinami. I s potravinami, přesně tak. To se veze přes celý svět, veze, já nevím, jabko, aby se někde zabalilo a pak se zase veze. No přesně, ano. Takže tohle to je všechno, tohle ta ekologie, to je jenom pokrytectví. Kdyby nebylo, tak si říkám, jo, jenom ještě jako k Gretě, ale není to jako osobní, je to teď jenom čerstvý příklad. Vím to, že bych na ní byl nějak jako vysazený, mě spíš líto ano, toho, mě taky. Čím jí vláčejí. Že ona, to letadlo, kterým ona nechce letět, tak tam stejně poletí a pořád je lepší přece, když to letadlo tam poletí plné, než poloprázdné, to znamená, když se to naplní, tak se tím přepraví víc lidí, než prostě kdyby každý měl jachtu se solárním panelem nebo čím. Ano, podvodními turbínami. Jo, ale to, jestli opravdu popluje tu lodi, tak to ji nečeká moc pěkná cesta. Jinak jenom taková zase ještě malá poznámka. Já jsem četl na jedných novinách, že má ten syndrom ADHD, a Aspergerův taky. Myslím, že nějakou lehkou formu autismu. A pak jsem četl, že je autistka, no a podle výrazu já znám autisty děti, tak bych řekl, že to je to. Takže ale to je jenom na okraji. No ona tam je hlavně jako nevýhoda jako pro ní, samozřejmě pro ano, ty. Ano, on něj je líto, ty holky. Který má posloužit, tak pro ně je to možná naopak výhoda, ale pro ní je nevýhoda, že ona má velký problém vlastně se sociálním chováním nebo jakoby se rozpoznávání. Kdy, co? No, já jsem přečetl si, že měl nějaký kongres někde. Ona vyhodila. Vyhodila novináře. No, ale to je, ať si dělá Greta, co chce. Mám tady na vás první dotaz. Pěkný podvečer, pánové, prosím vás, pane Vidláku, jak hodnotíte s odstupem času americký seriál Lucifer? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Já teď myslím, že ho koupila stanice Netflix a že se bude točit vlastně nová řada, že on byl zastaven, ale byl to, mně se to moc líbilo, byl to skvělý seriál, protože on to asi posluchači, ne každý to asi bude znát, tak jenom řeknu
úplně krátce, že ďábel měl prázdniny, nebo už nechtěl být v pekle, tak odešel z pekla a vydal se do Los Angeles a tam prostě různě kooperoval s lidmi a řešil tam nějaké kriminální příklady. Byla to taková jako oddychovka, ale zároveň dobré k zamyšlení a jako mě se to fakt líbilo a jsem zvědavý, co s tím udělá Netflix, protože takových těch, nevím, vtipně a dobře natočených věcí, kde se člověk pobaví a ještě se trošku jako povznese, tak není nikdy dost. Takže mně se to líbilo. Takže to je vaše odpověď, já jsem to neviděl, takže nevím. Ještě dodává Bohumír Grube, Ursula von der Leyenová, nebo píše Leyenová, měla údajně říci, že NATO má mít namířeno jaderné rakety na nejistá ruská města a po případě má NATO udeřit jako první. Je to pravda, že to řekla? Já jsem to teď v posledních dnech taky slyšel, myslím včera mi to někdo říká, ale myslím si, že to opravdu řekla, ale ne teď, že to je nějaký, protože tam v těch alternativních médiích se často stane to, že někdo si někde něčeho všimne a v té horlivosti to přeloží nebo z toho vydá článek a on je to třeba rok, dva, tři, čtyři, pět, osm staré. Ano. Takže to má jako dobrý titulek a oni na to jako lidi to sdílejí, ale málo kdo si toho jakoby všimne. Takže tam je třeba vždycky u toho čtení ještě koukat taky na ta data, kdy se to řeklo. A myslím si, že to asi řekla, ale nevím v jakém kontextu a myslím, že to bylo snad už před rokem. Já si myslím, že to řekla ještě jako ministryně obrany Německé republiky, nebo Německa. No, ale jako když to vemu, nebudu řešit, kdy to řekla, ale zda to řekla, tak oni to většinou neříkají ti politici tak naplno, ale v podstatě ty všechny výroky jejich, nebo ta, vůbec ta politika, nebo to divadlo okolo, které se odehrává, tak k tomu směřuje, že jakoby tam hodně dochází k takovým těm jako silným řečem a k takovým těm jakoby provokativním, kdy se prostě pořád ten konflikt nějakým způsobem eskaluje místo, aby se uklidňoval, tak to jako zapadá do té evropské politiky, bych řekl dost přesně. Ano, já bych to řekl taky, protože vemte si, teď nakonec naše paní poslankyně Langšádlová to řekla taky, že by na Rusko nejradšeji hodila atomovou bombu. No, to je taková myslitelka. No ale on to říkal i generál Pavel. On tak to, ten je sice možná inteligentní, ale to zase jako pramení z toho, že ten se v tom systému vyšplhal až na nejvyšší postaveného Čecha v rámci NATO, takže jako jak se říká... Koho chleba jíš? No tak jako to u něj to není, on je takový zajímavý člověk, že tak jak je teď horlivě demokratický, tak předtím zase hájil úplně jiné postoje za minulého režimu, takže to opačně. Jsou takový lidé, kteří se nikdy nestratí. Ano, opačně, dokonce jsem slyšel, že má být kandidátem na prezidenta. No, to by mě nepřekvapilo. No, kdo ho bude volit? Kromě Havlérky, nevím. Další dotaz. Zdravím, pánové, jachta je údajně napojena na Rothschildy, takže je vše jasné. Ti tam Grétu ještě po cestě z Epsteinují. Hezké řečeno. V Rakousku byla razie u Stracheho. Rakouský Deep State ho chce dorazit. Nikdy jsem nečekal, co je v Rakousku možné. Už jenom šikana Martina Selnera byla otřesná. Ví o tom pan Vidlák. Zdraví Petr z Prahy. Teď nevím, na co mám úplně odpovědět dřív, ale co se týče toho napojení na té jachty, to jsem nějak takhle do hloubky neskoumal. Vím jenom, že byla napojena na solární panel, ale boročil bych, to nevím. Ale tak to je jenom takový vtípek. No a co se týče toho posledního v tom Rakousku, tak to nějak úplně neznám do detailu, takže bych byl spíš radši, pokud by mohl jakoby ten dotaz rozvíst a jako říct o tom třeba pár vět, aby jsme na to mohli reagovat, protože takhle jako nedokážu vařit z vody úplně. Já to o tom taky nevím, tak v podstatě to, že Stracheho chtějí dorazit, to je reakce na to, že on
potom zinscenovaném videu, tak on samozřejmě odstoupil, ale na druhou stranu nechtěl být ani kandidát do Evropské unie nebo do parlamentu evropského, ale nechal se napsat na poslední místo a přes toho Rakušení vykroužkovali, že by tam právo měl být, ale on se toho vzdal s odůvodněním, že je důležitější, aby byl teď v Rakousku a bojoval v Rakousku než v Evropském parlamentu. Tak a že ho chtějí dodělat, to samozřejmě je pravda. A ještě se zeptám, pane Vidláku, jak vy hodnotíte politiku pana Kurze? No, vzhledem k tomu, že mu sestřelili vládu, tak asi musel dělat něco dobře. Protože tam samozřejmě obětí vlastně toho skandálu byl sice Štráche, ale jako lze se domnívat, že cílem byl právě Sebastian Kurz, protože zřejmě se příliš odchyloval od té správné politiky, takže tam si myslím, že on vlastně dělal si myslím v rámci politiky možného, v rámci toho, co je možné, tak si vedl docela obratně v tom, protože spousta lidí má představu, že někdo někam jakoby bude zvolen, a takhle to si to lidi třeba projektovali do Donalda Trumpa, že tam jakoby přijde a teď jakoby bude pán světa, teď bude všechno jakoby měnit, teď to bude, jako bude to lítat a tak, ale vůbec jako nikdo, kdo tam nebyl, jako což jsme všichni, tak nikdo si neuvědomuje, jak je to vlastně těžký a jak je ta práce těžká a jako to, že to nejde tak, že prostě někdo přijde a řekne, takhle to bude a ono to tak bude. Protože tam je tolik zájmů, tolik vlastně sil protichůdných a tolik jako zákulisních her a dohod, že to prostě takhle dělat nejde. To znamená, když on chce prosadit něco, tak musí zase vzdát něco jiného, musí zase ustoupit jinde. A když se to jakoby různě pitlíkuje a navenek to může vypadat, jako že ten člověk dělá něco jiného, než řekl a tak dále, ale on to jinak úplně nejde. A myslím si, že v rámci toho, co ten Kurz tam mohl, takže to byl z těch lepších politiků a že on měl i jako vystupování takový kultivovaný, že, to jako, že si vlastně nevedl špatně přes své mládí a že akorát teda asi to ještě příliš přeháněl. Já si myslím, že on sám rozpustil vládu po té aféře. No, jenomže ano, jenomže zase my nevíme, co bylo jakoby zatím. Protože jakoby ten signál byl jasný, protože jako to byl útok vlastně na tu jejich politiku, co dělala ta vláda. Takže my nevíme, jestli třeba taky se nebál, že třeba zase, kdyby to neudělal, takže že bude mít vlastně, že bude něco takového třeba na něj, protože jako o těchto věcech se jako asi nerozhoduje jako před kamerami nebo na tiskovkách, ale jako my nevíme, co se dělo v tom zákulisí, a takže těžko hodnotit, jako že to udělal sám, jako proč to udělal, nebo co ho k tomu donutilo. Tak další je od Josefa Žižky. Zdravím, vážený pane Vidláku, bohužel sdílím některé pesimistické prvky ve vašem projevu, ale jsem rád, že přítel Vladimír si špetku optimistu zachovává. Jinak by snad pro nás ani nemohl dělat, co tak dobře dělá. A to by byla velká škoda. I ty informace jsou velice cenné. Souhlasíte, pane Vidláku? Určitě. A jenom já vlastně se nesnažím jakoby být pesimistou, nebo že bych jako to nějak nezdílel, ale spíš se snažím jakoby nabízet nějaký ten, jakoby brzdit nějaké to nadšení, nebo to, protože už jsem tolikrát bylo zklamáno, moje očekávání, že spíš jakoby brzdím to nadšení a že radši budu příjemně překvapen, ale nebudu jako se nechat unášet, jak to bude, jak to všechno bude super, jak se to změní, když to většinou neodpovídá té realitě. Takže já jsem spíš takový, jako, že se snažím trošku s nadhledem nebo s odstupem spíš popisovat nějaké třeba ty věci okolo nebo ty mechanismy, jak to funguje,
Ale to neznamená, že bych jako si nepřál, aby se to samozřejmě povedlo nebo změnilo. Já ten optimismus sdílím a to řeknu vám, pane Vidláku, proč. Protože nám totiž nic jiného než optimismus nezbývá. Pokud by se ta kulturní, teda opoziční, alternativní jsem chtěl říct, alternativní skupiny, pokud by dál brojile jedny proti druhé, tak by to dopadlo tak, že jsem musel konstatovat před evropskými volbami, že největším nepřítelem alternativním stranám byla alternativa sama. No, protože to je ono. Tam jste neviděl, že by ten mainstream útočil na jednu, útočil na SPD, to je samozřejmě, protože ty jsou jak vosy na vzadku pro ně. Ale i té, a jedna strana útočili na druhé strany. Já jsem slyšel pana Haniga, slyšel jsem lidi z dalších stran, útočili na sebe. Oni se přetahovali o úzký segment voličů alternativy. A přitom si škodili všichni. Jo? A to je jako v mainstreamu. No. Je to přesně tak. A proto já tvrdím, že jestliže se dokázali na jedné straně, tam byl člověk z ANS, byl tam Tomáš Vandas, byl tam Petr Žantovský, byl tam Martin Konvička, byl jste tam vy, Lenka Procházková, Jarda Bašta, Jarda Foldina, tak to ukázalo, že ti lidé, byť jsou z různých pólů, tak se aspoň dokážou normálně mezi sebou bavit a nepostěkají se a nepořežou se. Tak, jak to vypadalo před těma volbama. A pokud by to takhle pokračovalo, podobných setkání, jako byly v Příčovech, tak by se z toho opravdu mohla vytvořit alternativní fronta, která by združovala ty nejlepší špičky, které by byly někdy na čele potom, a pak by to mělo smysl. Pokud půjdou do těch voleb vždycky jenom samostatně, tak neuspěje nikdo. No, je to tak, ale to je fakt těžký. Jako je to moc těžký, já o tom vím. Vždycky se dohodnout, jo. Ale já vím. Co mě třeba fakt jako fascinuje na téhleté společnosti, české nebo možná evropské, možná je to celosvětově, že ty lidi normálně nejsou schopní vůbec tolerovat sebe navzájem, že se prostě nedokážou normálně bavit. Jakože je to tak vlastně vyhrocený, že se pořád říká, a ty si, tak v mateřské školce, a ty si bavíš s tím, a tebe vyfotili tam, a ty nemůžeš k nám, a protože jsi takovej, makovej, a jako i když jsou ty tábory, vlastně mají úplně jiné názory, a i tábory uvnitř těch táborů mají jiné názory, tak fakt nerozumím tomu, proč je tak těžký vlastně vůbec někde, když někoho potkám, se s ním normálně bavit, i když vím, že si myslí něco úplně jiného, takový to pohrdání ostatními, to dělají vlastně všichni, to dělají alternativci, dělají to. Myslím, já prostě nechápu, proč je tak těžký vlastně spolu normálně jakoby mluvit, anebo být aspoň, jako nesouhlasit spolu, ale být aspoň na sebe slušní. A být tolerantní. Víte, ono to je totiž pěstovaný už víc jak 30 let. Tohleto je výpěstek, tohleto chování. Výpěstek systému, který k tomu vedl. To je úmysl, podle mýho názoru. A dělá se to takovými různými špičkami a podvracečími a dělá se to velice sofistikovaně. A je to, víte, říkalo se za totáče, když chceš vědět, co ty podřízení všechno dělají, tak jednomu z nich dej o stovku větší výplatu. A ty ostatní to na něj, na všechny na sebe začnou práskat, aby dostali taky. A tady krásně to píše Petr Hampl v té knize, své skvělé knize Prolomení hradeb. Protože každý se chce dostat nahoru, na špičku. A srážejí ostrýma loktama, někdy pěstmi, někdy ještě hůře, všechny, kdo jim stojí v cestě. A to je v podstatě pěstovaný. Proto ta tolerance tady není. No a bohužel to platí i uvnitř alternativy. Ano, přesně tak. Proto já jsem prohlašoval, že největším nepřítelem alternativy před volbami do Evropského parlamentu byla alternativa sama. Je to tak. No a to je takové pořád to dělení. Myslím, že fakt asi jako jediná cesta je, že si prostě každý bude snažit
být co nejlepším člověkem a jestli to musí takhle nějak plně dít od zdola, protože já fakt jako nevidím, to tak absurdní, co se děje, že jak je to všechno na základě těch emocí a těch nadávek a toho všeho, že vlastně všichni chtějí, aby se zlepšili ty druhý a nikdo nechce zlepšit sám sebe. Tak já ještě říkám, tak je to okřílené, příliš mnoho lidí chce být náčelník a nikdo nechce být indián. Mnoho kohoutů na jednom smetišti. Tak, vezmeme telefonát. Já vás zdravím, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím pana Vidláka. Dobrý večer, mě by souhlasím s celým pořadem, teď konkrétně teda s posledníma 5 minutama. I tam jsou výjimky, ale chci se zeptat pana Vidláka, ptal jsem se na to více. Dobrý večer, Pepo, 12. října, už si to píšu do kalendáře. Doufám, že nebudu nikde jako úplně pryč nebo tak, ale jako samozřejmě pokud to jenom trochu půjde, tak se objevím. Teda pokud mě tam pan Kapal bude chtít. Ne, já budu zvát osobně, takže když už to Pepa načal, takže jste zván samozřejmě 12. října, je to opět o 13 hodin. Můžou se tam lidé scházet už na oběd, tedy v 11, ale oficiálně to bude zahájeno ve 13 hodin v sobotu 12. října na Velké dobré. A zván jste. A co se týče té první části otázky, tak shodou okolností teďka akorát vlastně v tom červencovém čísle, teda blbnu, vlastně v srpnovém čísle, v aktuálním čísle, tak já vlastně začínám právě věnout tomu zase celý seriál, protože já teďka některé ty témata vlastně rozpracovávám na pokračování a tady to výročí toho přistání na měsíc, tak jsem si taky jako dal mezi ta témata, protože mě to vlastně zajímá z hlediska toho, co se kolem toho všechno strhlo. A já teda nebudu jakoby prozrazovat, protože on je to trošku jako... Neprozrazujte, ať si to přečtu. Detektivka, ale prostě jmenuje se to takhle. Napovím Pepovi, jmenuje se to... Nebo titulek toho prvního dílu je Muž na měsíci a je tam otazník. A já tam v tom prvním díle vlastně řeším radiaci, která je vlastně ve vesmíru a nové objevy, které jsou okolo toho. A pak to stavím vlastně do těch, řekněme, do těch informací, které byly dosud známy a vychází to velmi zajímavě. Ale není to jako snažil jsem se to právě stejně jako tu ekologii nedělat v duchu těch emocí, ale právě v duchu těch informací. To znamená pořádně to téma vlastně nastudovat a dávat tam jako fakta, zjištění, různé úhly pohledu, to, aby ten čtenář si to mohl vlastně sám, řekněme, sám ošát, aby si mohl udělat svůj závěr, protože jako myslet si to nestačí, jo? Že si člověk něco myslí a pak říká, to je tak a to je tak a to, ale prostě vyloženě, aby to bylo vyargumentované. Takže jsem si tam s tím pohrál a teď už chystám další díl, který vyjde v září. Takže teďka v té šifře 8. to je. A to, říkám to tak, kdo stání normálně, si to můžete přečíst elektronicky, v elektronické verzi nebo v tištěný. A budou ještě minimálně, to vidím, ještě minimálně na 2-3 díly, protože to kolem toho je fakt hodně věcí a zjistil jsem jako k tomu zajímavé souvislosti. Tak máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana Kučerová z Pardubic. Zdravím oba pány. Já bych se chtěla pana Vidláka zeptat, co říkal na pondělní na Prahu změn s panem Kurasem na to, jak zhanil pana Vandase a vůbec stranu DSSS. Jo, rozumím. No. Děkuji, budu poslouchat. Haló? No, můžete povídat, paní se odpověděla, protože bude poslouchat rádiu. Jo, já jsem právě nějak neslyšel ten konec, tam to nějak se mi to ztratilo. Tam vlastně došlo k tomu, že pana Kurase napadla organizace, nějak jako se jí nelíbilo, jak se to jmenuje, Židovská liberální unie,
On byl 20 let jejím členem, protože on vlastně nějak konvertoval k judaismu, když byl ve Velké Británii, když tam žil. A oni jako samozřejmě to využili, protože myslím, že pan Vanda se s ním asi vyfotil někde na Facebook nebo to, a on jenom na to reagoval, že prostě to nevěděl a že ho neznal a že se s ním fotilo asi 30 lidí, že on vlastně takhle obhajil a oni na něj útočili a on pak z té Unie vystoupil. Takže to souviselo jakoby s tímhletím, že jako myslím, že ten hlavní argument jeho spočíval v tom, že jako to vlastně nevěděl a že může... To je podobný, jako když Jaromír Jágr vlastně byl v Číně, tam propagoval hokej, byl tam vlastně s tou prezidentskou delegací, tak pak mu nějaká novinářka z deníku N vyčítala, že se objevila jeho fotka s tím kancléřem Minářem a Jaromír Jágr prostě tak té redaktorce říkal, že jako on se fotí s každým, nebo respektive on nekádruje ty lidi, protože on jí tam říkal, to bylo fakt vtipný, jsem o tom taky psal, že kdyby byla slavná ta redaktorka a chtěl se s ní někdo fotit a ona se ho před každým focením ptala, jestli, jaký má názory a vyfotila se s ním teprve, když spolu ve všem souhlasí, takže by to asi moc nevyfotila. Takže on se fotí normálně jakoby s lidma, ale zase byla to jakoby munice proti němu, takže teď to použili proti panu Kurasovi a on to asi zvolil jako součást té své jakoby obhajoby, že to prostě jako nevěděl a tak se to distancoval. A jako, to je zase politik. Já jsem se mu divil, protože tam to byla veřejná akce, kde měl přístup každý, kdo se chová slušně, a jestliže se někdo s ním chce vyfotit, no tak nechce vyfotí. Já se můžu vyfotit s člověkem, s kterým nesouhlasím a nic to neznamená. To je přesně to, o čem jste říkal. Oni tady se hádají o symboly a nehádají se o věc. Je to zbytečný. Přejdeme k další otázce. No, ale říkám, v rámci té politiky prostě jako to jsou ty žabomyší spory. Ano, přesně tak. Je to tak. Dobrý večer. Kdyby Greta na místo demonstrací vzala každý pátek rýč a vysadila strom, tak by klima zajásalo. Dotaz, kdo bude bydlet v Africe, až do Evropy přijdou všichni černoši? Asi globální elita, píše Ivana. Máte pravdu, paní Ivana. No, snad, ale nebude, když už se do toho Greta pustí, tak jenom bych prosil, ať nezasazuje smrky. No tam je nebezpečí kůrovce. Jinak je to pravda, protože Afrika by se měla, pokud tak půjde dál, ona má jednu z nejvyšších porodností, snad dokonce v některých státech, například Nigerii má vyšší porodnost než asijské státy, které jsou tím známé, tak tam je taková teze, že až se opravdu vylidní, takže potom si to tam obsadí ta elita, protože tam stačí při dobrém hospodaření vsadit cokoliv do země a máte dvakrát do roka úrodu. No a jinak, pane Vidláku, když jsme se zmínili o tom pod paní Ivany, co říkáte tomu, odpovědte prosím paní Ivaně a potom mě, co říkáte tomu, že už pod skončení apartheidu a pod vládou v Jihoafrické republice bylo povražděno 40 tisíc bílých bůrů? Jako co tomu říkám? No. No to je samozřejmě jako šílený, ale jako ať se vraždí kdekoliv, kdokoliv, je to prostě šílený. Ale tam je, jako mě nejvíc na tom vždycky mrzí ten dvojí přístup, protože mě třeba to, že někdo jako někde by vyvraždil 40 tisíc lidí, by mě to pobouřilo, i kdyby to, ať by to byl kdokoliv, ale mě prostě vždycky úplně šokuje, že jako když jsou nějaké oběti, tak nějaké oběti vlastně nestojí ani za řeč, nebo prostě si nikomu nevadí, a když jsou oběti jakoby z té ideologicky správné strany, tak prostě najednou je kolem toho cirkus. Ano, dvojí metr.
měli přesně tak, tak jako mně přijde stejně šokující, vlastně když umírají lidi v konfliktech a ve válkách jako na obou stranách, ale jako že by, abych prostě tak cynicky říkal, jako že to se ne, já, že bych to jako nepočítal, že ty druhý jako jsou méně lidi, nebo já nevím, jak oni to mají v těch hlavách, tyhle ty ideologové, ale jako dost mě to vytáčí. No tam dokonce si udělali zákon, že kdokoliv z místních, tedy černošských obyvatel Jihoafrické republiky, tak může si cokoliv beztrestně vzít z jakékoliv farmy bílého občana Jihoafrické republiky. A to je de facto. A je to, tam to nedopadne dobře, že bůrové o tamtud utíkají, to jsou ti bílí Jihoafričané, ty už jsou tam 200 let a ty rody jejich. A přes, co říkáte tomu, že se 30 tisíc jich, nebo 3 tisíce takhle, žádali o azyl v Kanadě a nedostali ho. No a to je ono. Tam by bylo jako otázka je, co se vlastně v té zemi jakoby vůbec děje. Tam prostě my nemáme zase dost informací. Nebo jako to, ale asi to bude hruza. Ale to, že jako to je opravdu, já se budu opakovat, ale je to šokující, že jako tam se dějí takovéhle věci. I kdyby, já nevím, já to nedokážu posoudit, ale i kdyby to bylo prostě míň, i kdyby to nebylo takové číslo, nebo bylo to trochu míň, nebo kdyby, prostě jenom to, že se to tam děje, tak, že to jako nikomu nevadí. Jako, myslím, nikomu jako na té vyšší úrovni, tak to je hrozný. A to je ta jedna věc, a to, že, no jasně, kdyby prostě oni nemůžou jim dát azyl, protože prostě azyl dávají jiným skupinám. Ano, ano. Ale jinak barevným skupinám. Kterou bych ještě k tomu zmínil, je to, že to je stejný, jako když tady, nebo ne stejný, ale podobný princip, jako když třeba v Sudetech, když vlastně byli ti, když byly ty rodinné, já nevím, nějaké vlastně firmy, ty podniky, a když ty vlastně lidi, a teď vůbec neřeším národnost, ale když byli prostě ty lidi odjeti z té části a pak se tam vlastně nahrnuli lidi z vnitrozemí, kteří neměli k tomu vztah, neuměli to řemeslo, neměli, vlastně nevybudovali ten svůj podnik, nebo neměli ten svůj majetek, tak vlastně to pak všechno schátralo, protože oni to neumí, oni s tím neumí zacházet. Je to vždycky, když stalo se to samozřejmě i v 50. letech, že když prostě znárodnili vlastně ty podniky, tak ty taky potom nevzkvétali úplně všechny, protože prostě k tomu neměli ti vlastníci ten vztah. A stejné to bude, obávám se, i v té Jihoafrické republice, že potom jako ta země vlastně nejenom, že se tam dějou tyhle ty nelidské věci a prostě tohleto násilí, ale že prostě ta celá země, že půjde dolů, protože jako tam, jako kdo, tam nebude nikdo umět vlastně to farmaři, že oni si to jako vemou, to jako ukrást něco je jednoduchý, ale starat se o to a jako budovat, to bude ještě jako katastrofa na třetí. Jo, bude, a teď je samozřejmě nejdůležitější není osud těch farm, jako to, jako osud těch lidí, ale to je to, já jsem chtěl zmínit ještě tuhle tu druhou rovinu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Dobrý večer i panu Vidlákovi. U telefonu je Pepek z Podolí. A já bych se měl dvě telegrafické otázky. První je, se týká pana Foldiny. Já si myslím, že pokud by byl vyloučen, že by asi více inklinoval ke sdružení BOS. Takže to je první. A druhá, co by pan Vidlák říkal na prezidentského kandidáta, pana generála Blaško. To název pana Kapala znám, takže děkuji za vaše odpovědi, děkuji za hezký pořád a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, pane Vidláku, je to na vás. To, kam bude inklinovat pan Foldina, to těžko říct a to byla asi jenom jakoby poznámka nebo názor, to nevíme, ale asi jako vyloučen asi bude, nebo odejde sám, to asi k tomu směřuje.
Já nevím, já bych ho typoval spíš na tu trikoloru, ale možná se rozhodne, nebo možná překvapí, bude to úplně jiný. To je jenom takový můj tip. A co se týče té druhé otázky, no, to by byla legrace, protože když vidím, jak křičí část společnosti dnes na dnešního prezidenta, no tak to si neumím vůbec představit, co by dělali, kdyby na hradě byl někdo jako pan Blažko. No to si fakt neumím představit, co by dělali jako novináři, a to by se asi demonstrovalo každý den. Ale to by bylo asi tak jediné, když máme přímo volbu prezidenta, měl by silný mandát, jako má velmi silný mandát prezident Zeman, tak ty demonstrace a to nadávání je asi tak jediné, co můžou udělat, jinak jim to není platné nic. No, v lepším případě, pokud se do toho nevloží ještě nějaké zase jiné síly. Ano, tak. Další dotaz ke Grétě. Je to prominentní zpratek. Máma je pochybná pěvkyně, herečka, táta zneuznalý skladatel, tedy původ z prostředí, jaké u prodejných komediantů vidíme i u nás. Poznali jsme na Havloidech a podobně. A ti rodiče pochopili, že jako postižená má těch diagnóz víc, nemá uplatnění, tak vymysleli kariéru a zavíjejí nejmín dvě mouky jednou ranou, kdy dceruška je prodlouženou rukou nástrojem nastupující diktatury, jejíž vlivy vidíme i všude kolem sebe, píše Jirka z Pardubic. Co na to říkáte? No, já mám takovou poznámku ještě k té Gretě nebo k jejímu rodinnému zázemí, protože její otec se jmenuje křestním jménem Svante a je to jeho předek, se jmenoval Svante Arrhenius, a to byl jako vůbec první vědec, nebo no, vědec, který někdy, já to teď tady hledám, který předpovídal, že bude se, no, něco o těch emisích, vlastně, že se bude oteplovat nebo něco takového. Byl jeden z těch, kdybych to shrnul, byl jeden z těch prvních alarmistů, takže ono to jakoby není jen tak, že se ta Greta objevila jako z čistý nebe, jako má to souvislosti, o kterých jsem předtím nevěděl. Už jsem ho našel. Svante Arrhenius, švédský fyzik a chemik, jeden ze zakladatelů fyzikální chemie. V roce 1896 při zkoumání dob ledových a na základě předchozích prací předpověděl vliv oxidu uhličitého vznikajícího spalováním uhlí na oteplování celé planety. A kromě toho byl zakladatel, to mě fakt pobavilo, zakladatel Státního institutu pro rasovou biologii, to znamená zabýval se eugenikou, kterou potom proslavili nacisté, to mě fakt pobavilo. Takže máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer, pane Vidláku. Lubor Peštěk z Brna. Prosím vás, já bych měl dotaz na pana Vidláka, který se týká aktuálního dění v politice, kdy pan prezident odmítnul nebo už zamítnul definitivně možnost, že by jmenoval toho kandidáta od ČSSD, ministra kultury. Já bych chtěl znát váš názor, pane Vidláku. Co myslíte, proč to vůbec pan prezident dělá? Jako, jaký má zrovna u tohoto ministra nebo u tohoto člověka, jaký má k tomu nějaký motiv? Děkuji vám, budu poslouchat v rádiu. Naschledanou. Naschledanou. Miloš Zeman je velký politický hráč a myslím si, že nejde v tomhle ani tak o... Nebo jo, jedna rovina je, že může jít opravdu o osobu toho pana Šmardy, ale určitě v tom nebude jenom to, že by třeba šlo vyloženě jakoby o něj, že by na něm až tak záleželo, ale vždycky tam bude ještě nějaký jiný, řekněme, záměr nebo nějaký tah vlastně v té politické hře, protože Miloš Zeman nikdy nedělá ty věci jakoby jenom tak. A myslím si, že on prostě využívá té nejednoznačnosti v ústavě a že prostě dělá svoji
svoji politiku a posiluje svoji moc. On to prostě dělá, on to tak dělal, to už jsme viděli i tenkrát, vlastně když úřadovala ta úřednická vláda, tak tam to taky dělal, tak možná prostě hraje nějakou svoji politickou hru. On to dělá, on to prostě dělá takhle. Tak a teďka byl telefonát, teď mu zase SMSku. Dobrý den, chci se zeptat, kam zmizely vodíkové články. Už před 10 lety to bylo běžné. Fungovalo to. Baterky je hovadina. Ptá se Petr od Kouřimy. No jestli to fungovalo, no tak to muselo zmizet. Já to taky nevím. Já se to, takže mu ještě jeden telefonát. Nevím, jenom ještě k tomu, říkám, ta těch technologií, já myslím, že by se dalo určitě z toho vytěžit víc, kdyby šlo opravdu o ekologii. Přesně tak, já si to myslím taky. Takže dobrý večer, můžete se ptát. Tak já jsem vzal telefon, ono, takže vemu znovu. Tak teď můžete hovořit. Dobrý večer, já zdravím vašeho hosta. Já jsem chtěl ještě k té ekologii, pan docent Staněk říkal, že pomenutím, když je u pšokrutí sopky, jo, jakékoliv na světě vyprodukuje tolik CO2, než celá planeta dohromady. Jinak zdravím, hezký večer, Luboš. Naschledanou. Rozuměl jsem dobře, říkal sopky. Ano. Jo, no tak chtělo by to asi zdanit sopky. Přesně tak, protože my jsme se tady domluvili, že to jsou ty ekologové. Víte, to je, já nevěřím tomu, že se jedná těm velkým ekologům opravdu o tu planetu. To se jedná těm dole. Těm nahoře se jedná o prachy, o kšefty, který z toho mají, a o ovlivňování a zotočování lidí. Já to jinak nevidím. Takže máme 9. hodinu, vemu poslední SMS-ku. Zdravím do studia. Otázka pro vás oba. Jak si vysvětlujete, že západní politici dopustili no-go zóny například ve Francii? Hrozí něco takového u nás? Má pravdu pan Okamura, že se mají stavět hráze před povodněmi, obrazně řečeno. Proč se o tom nemluví v ČT? Děkuji a přeji vše dobré, Hana z Jižních Čech. No, pokud budeme neustále tvrdošině kopírovat politiku, kterou předvádějí Švédové, Francouzi, Němci a spolu, tak samozřejmě to dopadne stejně. To jako tam není asi jiná cesta, protože to hlavně při tom množství, vlastně při té masovosti. Pokud by ta nějaká migrace vlastně probíhala normálně, neorganizovaně jako každá jiná migrace, to znamená postupně, průběžně, individuálně, no tak čistě teoreticky by se dalo poučit z nějakých jako chyb a dalo by se na to přizpůsobit nějaká politika, dalo by se to prostě dělat třeba líp, protože ty problémy začaly třeba ve Francii už dřív, když oni tam nabírali alžírské pracovníky při ekonomickém boomu, tak se na to trochu vykašlali a pak oni opravdu byli izolovaní, protože neuměli ten jazyk. Pak když přišla krize, tak neměli práci, neměli ty příležitosti, takže oni je jenom jakoby vytěžili, ale neumožnili ty podmínky pro to, aby řekněme, si pokazili tu integraci. Takže jako z toho by se třeba teoreticky dalo poučit, ale muselo by to probíhat jako normálně a museli bychom si vybírat lidi, tak jako se to děje prostě, když se náborují pracovníci třeba z Ukrajiny nebo tak, tak prostě je to vždycky na té přistěhovalecké politice, ale při tom, co se děje teď, tak tam není šance, aby to dopadlo jinak. Když to povolíme, samozřejmě. Já bych úplně na závěr dodal, když paní řekla, to citovala Tomia Okamuru, který říkal, že se hráze mají stavět před povodněmi a ne až po nich, teda v otázce tedy migrace, tak bych chtěl jenom připomenout, že to není jenom takový řečnička obrat, ale zkušenost, protože kdyby měla Praha protipovodňové hráze, jaké potom nechala vybudovat, tak by v roce 2002 nemusel plavat Karlín do prvního patra. A s tou migrací je to taky tak, je
pozdě honit bycha, je lepší se připravit. Tak to vidím asi já. Tak, pane Vidláku, máme po 9. hodině, uteklo to zase jako voda. Já se omlouvám těm posluchačům, na které se s otázkami nedostalo, ale bylo vás tolik, že se to prostě nedalo odpovědět. To je osud, no. Nedá se to všechno stihnout. Pane Vidláku, děkuju, že jste si na nás udělal čas. Doufám, že se zase nějak domluvíme, uslyšíme. No a 12. října se asi uvidíme osobně. Doufám. Tak jo, taky. Mějte se všichni a dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, a to bylo dnešní povídání s Milanem Vidlákem. No a protože je po 9, tak já přeju Svobodného rádia a ze studia Beta se s vámi hloučím taky. Přeji vám hezký poslech a dobrou noc.